A tak to mě přivedlo k takovému přemýšlení, jaká je vlastně role toho lékaře. Můžeme vstupovat nejen do života těch nemocných a jejich blízkých. Nebyl jsem student, který by si řekl, lékařství je můj jediný jako smysl. Zvědavost se děla. Nikoliv, že bych zvědavost probouzel já. Nejsem nějaký člověk odpojený od reality, bych řekl, jako uzavřený do své bubliny radosti. Pojďme hodně jako pracovat na tom, abychom budovali něco, co nám přijde dobrý. Posloucháte podcast Konec čekání. Vítá vás Albert Peter Retschmann a Jiří Krejčí. Konec čekání je o zdravotnicích, kteří jsou schopni realizovat nějakou svoji vizi, nějakou změnu. A dneska tady máme speciálního hosta. Primáře kliniky paliativní medicíny na Karláku ve Všeobecné fakultní nemocnici, pana doktora Ondřeje Kopeckého. Ondřej, vítáme tě. Dobrý den a ahoj vám oběma. Ondřej, otázka na začátek. Kdybych tě měl představit jednou větou, jak by zněla? To je pro mě hrozně těžká otázka, Jirko. Já se nejvíc cítím být tátou, manželem, muzikantem, členem nějaký své komunity. Předpokládám, že moje role tady krátká pro představení je, jsem lékař, v tuhle chvíli lékař v oblasti paliativní medicíny a mám radost, že v této oblasti můžu pracovat. Skvělý. Prosím tě, kdy jsi poprvé uvědomil, že chceš ve zdravotnictví v nemocnici, kde jsi pracoval, kdy chceš něco změnit? Jak to vypadalo? Já jsem pracoval 10-15 let v oblasti resuscitační a intenzivní péče a to je medicína, která mě hrozně baví. Dotýkáš se takových jako hraničních momentů, jak v té medicínské odbornosti, tak i v těch jednotlivých lidských příbězích. A vlastně to bylo něco, co mě do medicíny přivedlo. Taková šance v kritickém momentu být k dispozici pro druhého. Logicky mě na tom lákala i taková jako rychlost přemýšlení, rozhodování, potřeba být dobře připravený na různé alternativy, různé scénáře. A současně v tom čase, jak jsem tenhle druh medicíny dělal, tak jsem vlastně znovu a znovu zažíval takový zvláštní napětí sám v sobě, že máme v rukách veliký prostředky. Dokážeme udělat množství jako hrozně hezkých, radostných věcí, ale také vstupujeme do životů těch lidí v takovým jako koncentrovaným formátu, v takové podobě jako hrozně rychlý návštěvy v nějakém lidském osudu a vlastně až mnohem později jsem si pojmenoval, že to možná byl pro mě takový první moment, že jsem si říkal, jak moc jsme vlastně na tu návštěvu zvaný. A jestli se tam odehrává to, co ten hostitel si přeje. A tak to mě přivedlo k takovému přemýšlení, jaká je vlastně role toho lékaře v životě toho nemocného a jakou roli tam třeba má mít ta odbornost. A otevřelo mě to hrozně moc otázek, ke kterým jsem se začal nějak jako více vědomě vztahovat. Já jsem i ve své roli jako jednatel řady nemocnic jsem hodně mluvil s lékařema a znám také jednu studii z Německa, která se dívala právě na tu situaci. Člověk přichází ze studií do nemocnice a ta studie říká, že v prvním roce se rozhoduje, jestli dlouhodobě chce opravdu lékař pracovat v nemocnici. Co to přesně, nebo já si představuji, že přijdeš prostě s ideálama do nemocnice, chceš pracovat jako lékař a pak se setkáváš s tou realitou. Pamatuješ se ještě na tuhle situaci? Já mám asi v sobě takový zážitek vlastně dlouhodobé nejistoty. Co je moje role? Nebyl jsem student, který by si řekl, lékařství je můj jediný jako smysl bytí a nějak cílevědomě, že bych směřoval za tím, kým chci být. Mám pocit, že v životě dostávám řadu takových jako obdarování, příležitostí a že vlastně svým způsobem i ta lékařská profese je pro mě nějaká příležitost obdarování
A já jsem možná tak jako s velkou nejistotou procházel těmi lety počátečními, co vlastně má být moje dovednost, co se ode mě očekává, co já taky můžu přinést. A musím otevřeně říct, že vlastně je pro mě třeba těžký zůstat pak v nějakém rutinním provozu, něco se naučit a vlastně dál dlouhodobě dělat nějaké podobné věci. Tak vlastně i ta moje současná profese nebo oblast paliativní péče a paliativní medicíny je pro mě hrozně krásný prostor těmi velikými možnostmi toho, co všechno se tam může objevovat, jak vlastně intenzivně můžeme vstupovat nejen do života těch nemocných a jejich blízkých, ale vlastně svým způsobem i do toho života, toho jako dlouho budovaného, robustního, konzervativního systému. A to je pro mě mimořádný dobrodružství vlastně s tím systémem takhle pracovat. No, je to vidět i v tvých očích, musím říct, že tě to naplňuje. Ale chviličku bych rád ještě zůstal v této době, že si prostě všimnul, že to není všechno možné, co bys rád žil a dělal ve zdravotnictví. Bylo možné s kolegama o tom mluvit? Našel jsi nějaký lidí, s kterými si mohl mluvit o těchto zkušenostech? Hledal jsem, určitě jsem nacházel lidi, se kterými ty otázky jsem mohl otevírat a hledal jsem i v tom smyslu, že jsem se snažil číst literaturu, snažil jsem se kontaktovat s lidmi, kteří třeba nejsou přímo ponoření v tom zdravotnickém systému, ať už jsou to nějaké jako respektované, bych řekl, osobnosti v oblasti nějaké spirituality, duchovní péče, stejně jako péče ne medicínské, ale jakoby pečujících profesí. Snažil jsem se studovat nějakým způsobem otázku lékařské etiky, navštěvoval jsem kurzy, konference, vyhledával jsem aktivně vlastně nějaké partnery, se kterými bych třeba mohl přemýšlet a sdílet tu nejistotu. A pro mě vlastně trošku překvapivě a současně radostně přicházel do situací, že jsem si říkal, vlastně řada z nás hledá podobné věci a v té medicíně na ně nemáme úplně připravené odpovědi. A nemyslím ti teď jenom medicínu jako v Čechách, ale medicínu vlastně západního přemýšlení. Řada otázek naopak dávno byla v té západní medicíně promyšlená, myslím tím dávno v posledních 20-30 letech. A nám vlastně jenom trošku trvalo, než jsme si řekli, ano, i pro nás jsou otázky respektu, porozumění, takové bych řekl profesionální laskavosti a současně erudice, že to jsou jako témata, kterým se máme vědomě věnovat. Ta oblast paliativní péče a paliativní medicíny je pro mě přesně ta oblast, kde jako vlastně otázky téhle povahy hrozně nabývají na významu. Když lidé žijou se svojí nemocí delší dobu nebo prostě žijí v nějaké pokročilé nemoci v blízkosti úmrtí, tak ta medicína jako ten význam a ty technické dovednosti se stávají jako jenom jednou z možností a nabídek. A pro mě je hrozně napínavý je vlastně hledat, co jsou ty další možnosti, co jsou ty další světy, co jsou ty další nabídky. A je to zajímavé, protože, Jirko, my často slyšíme, že člověk říká, v podstatě nemůžu změnit nic. Já slyším od tebe, jo, já můžu, když začínám aktivně v podstatě důvěřit, že je možné něco dělat. No, přesně tak. Mě by právě zajímalo, Ondřej, tak jak říkáš, Alberte, když jsi jako přišel s nějakou novou jako vizí, jako že chceš něco jako změnit a něco dělat jako jinak. Sám si říkal, že jsi přemýšlel, jakou roli má lékař v tom závěrečném období. Tak viděli tě kolegové spíš jako vizionáře, anebo spíš jako potížistu? Co byla jako ta hlavní message, kterou si dostával? Pro mě je složitý pracovat s tím pojmem vize, necítím se jako vizionář. Ale vnímám, že vlastně se vracíme do nějakého období, kde člověk jako klade více otázek, než třeba je obvyklý v tom prostředí, ve kterém pracuje. Já musím říct, že jsem měl vlastně, bych řekl, štěstí, že jsem měl na svém pracovišti velkou míru respektu, velkou míru důvěry. A tak vlastně, když jsem přinášel
nějaké otázky nové povahy, tak vlastně bych řekl, vzbuzovaly spíš zvědavost. Než že bych jako zapadal do nějaký kolonky troublemaker nebo vizionář. Takže spíš můj zážitek je otázka logicky, jaký byl zážitek těch ostatních, ale můj zážitek byl pomáhat to vzbuzovat zvědavost. Až do té míry, že třeba důvěra mých nadřízených byla tak velká, že jsem dostal veliký prostor k tomu, abych se v té problematice vzdělával, jezdil na stáže, vlastně spolu zakládal nějaký tým, který se oblasti paliativní péče věnoval. A to přesto, že mojí původní profesí dál byla intenzivní medicína. Tak takhle velký vlastně prostor a důvěru jsem dostal. To takhle zní jako hodně, že to bylo jednoduché nebo jednodušší. Jako byly tam nějaké překážky, jako něco, co si musel jako překonat, přes co se musel dostat? Pro mě bych řekl to, co by se asi dalo nazývat překážkami nebo takovými jako křižovatkami nebo nevím, jestli najdu to správné slovo, ale vlastně ty složitý momenty pro mě jsou často taková práce s nějakým předporozuměním lidí v tom profesním světě, když vlastně nějaký svůj vlastní hodnotový svět, něco, co oni sami považují za důležité, automaticky předpokládají, že je to důležité pro ty druhé a někdy dokonce, že to je dobré pro ty druhé. A tohle jako to opravdu rád používám to slovo předporozumění, co je jako dobré pro ty druhé, tak bych řekl, že se jako v tom světě medicíny opakuje napříč odbornostmi. Ani si nemyslím ve zlým úmyslu, ale že to je něco, k čemu třeba ta medicínská profese vlastně jako velmi intenzivně vedena. By jako přemýšlela dopředu, přemýšlela za ty druhé. A ať už je to medicína intenzivní nebo medicína paliativní, že nás to jako ty pečující profesionály leckdy dovádí k tomu si lépe než ten druhý pomyslet, co je pro něj dobrý. Dobře. A to bych řekl, že jako když se ptáš na ty křižovatky a těžkosti, tak tohle bych řekl, že je něco, co mě potkávalo opakovaně. Tam, kde se lidi hodně angažují jako vlastní emocí, vlastním světem, vlastními hodnotami, tak mám někdy pocit, že to je jako dvojnásob složité vlastně se přes takovouhle složitost překlenout. Takže oni nějak jako rozuměli té situaci, co je správné v určitých momentech dělat. A tam se mi hrozně líbí, ty jsi říkal, že se ti podařilo v nich vzbudit jako zvědavost. Jo? To je slovo, které já rád používám v jiných kontextech, v různých manažerských lídrovských kurzech. Jak vzbudit zvědavost jako v tom okolí? Jako čím se ti to podařilo? Dovedu si představit, že bylo velmi jednoduché místo vzbuzení zvědavosti jít do konfliktu a boje. Tak co bylo to, čím se ti to podařilo vlastně v tom, že měli nějaké jako vnímání té situace a ty jsi jim říkal, že možná ten pohled může být jiný, tak čím se ti podařilo spíš vzbudit tu zvědavost? Já asi jako úplně neumím říct vlastně, že ten aktivní proces. Já mám tak pocit, jak jsem říkal na začátku, že jako jsem opravdu nějak jako obdarovaný situacema, kontextem, možnostma, nástrojema, že se ty věci dějí. A tak bych i řekl, jako zvědavost se děla. Nikoliv, že bych zvědavost probouzel já, ale měl jsem možnost v té svobodě vlastně pracovat. To je možná ta část důležitá, že klima na našem oddělení resuscitační péče bylo klima velmi svobodný. Jak lidsky, tak odborně. A tak já jsem měl tu příležitost v té svobodě vlastně přinášet tyhle nápady, myšlenky, vzdělání, techniky, dovednosti. A řekl bych jako nějaký autentický prožitek, příklad, odvaha a nakonec taky třeba nějaká zpětná vazba a důvěra těch kolegů. Protože mě třeba přizvali do takhle složitého kontextu. Tak vytvářela takový nějaký jako zážitek a zkušenost, která vlastně pak generuje tu zvědavost a důvěru nějak násobí. Já slyším, že jsi měl jako šéfa, který byl podpůrnej, který vám dával svobodu, zároveň tým, který byl jako zvědavý a hodně tam slyším, že jste byli ochotní se spolu učit. Že to nebylo jenom, že se učí Ondřej Kopecký a něco si zkouší, ale že vlastně nějaké tvoje širší okolí vlastně zkoušelo přemýšlet nad těmi pacienty jinak. Já si myslím, že prostředí intenzivní péče v dnešní medicíně je prostředí, kde se potkává takový jako paradoxní obrovský pole
technické medicíny a těch dovedností, ale v prostředí, kde řada těch lékařů nebo těch profesionálů velmi vnímavých k tomu, jak vlastně patří ta medicína do života těch nemocných. Takže mně přijde, že jako to klima, té otevřenosti, zvědavosti, snahy hledat, jak jsou věci dobře a jak se vůbec dobrat k něčemu, co je dobře, takže to je klima, který bych si troufl říct dnešní intenzivní medicínu dost bytostně doprovází. To mě fakt těší to slyšet, protože my fakt často slyšíme, že je hodně důvodů, proč nebýt spokojený ve zdravotnictví. S těma lidma nemůžeme změnit nic. Kvůli penězům chybějícím nemůžeme změnit nic. Ten systém nám nic neumožňuje. Znáš taky takové zkušenosti, aspoň od kolegů, nebo co bys mi řekl, kdybych řekl, no ty máš prostě štěstí, že jsi v takovém odvětví medicíny, ale já to zažívám úplně jinak. Určitě znám jakoby tuhle reflexi z mnoha stran, i ze strany paliativní medicíny, logicky. A pro řadu našich pracovišť, poskytovatelů by svět mohl být jako mnohem komfortnější a pak nepřímo logicky i pro ty nemocné komfortnější, kdybychom třeba mohli disponovat většími prostředky finančními, kdyby systém byl jinak nastavený a tak. Takže jako nejsem nějaký člověk odpojený od reality, bych řekl, jako uzavřený do své bubliny radosti. Tohle určitě vnímám. Na druhou stranu to, co vlastně bych řekl, že je moje role, je dívat se, jak ten systém funguje. Mít nějaké porozumění pro všechny ty části toho systému. Řekl bych, že to se nakonec slučuje třeba i v mé roli předsedy odborné společnosti, tak abych jako dokázal slyšet a s respektem, jako porozuměním slyšet ty složitosti těch jednotlivých poskytovatelů, kteří tu službu nabízí. Zrovna tak, abych byl schopen slyšet, jak ten systém funguje, jaký jsou jeho možnosti, jaký jsou jeho limity. Abych byl schopný slyšet, jak ten systém hospodaří, na čem záleží finance, které do něj přichází. A taky, abych byl schopný mluvit o tom, že když do toho systému nějaké finance přichází, že na druhé straně je potřeba vidět, že také něco jako vyrobí, že za nimi je nějaký výsledek, o kterém můžeme přemýšlet, můžeme ho porovnávat, můžeme hledat, jak s těmi prostředky nakládat efektivně, hospodárně. A že vlastně to propojení těchto mnoha perspektiv svým způsobem může dávat prostor pro radostnou práci a nikoliv jenom pro frustraci. A řekl bych znovu, není to vize, se kterou bych do toho světa přišel a vstupoval. Spíš mně přijde, že opravdu taková nějaká jako poctivost, otevřenost a jako respekt k těm všem zúčastněným je něco, co se zpětně ukazuje, přináší velkou míru důvěry a svým způsobem přináší i tu šanci, můžeme použít slovo moc, na to s tím světem nějakým způsobem pracovat a zacházet. Že když se ohledneme 10 let zpátky, tak vidíme, že paliativní péče byla někde úplně jinde a nemyslím si, že bychom těch 10 let šli za vizí, která se naplňuje, ale řekl bych, že jsme pracovali s poctivostí, s respektem, s odborností, s dobrým partnerstvím a výsledkem je, že se po 10 letech můžeme přece jenom radostně ohlédnout, ale dál nezavírat oči před tím, že před náma jsou další věci. Já mám fakt radost z tvého přístupu, protože já mám opravdu ten dojem, že v sobě je něco, co tě vede k tomu, že vidíš spíš šanci než riziko, spíš možnost než omezení. V našem podcastu, když tě můžu trochu provokovat, v našem podcastu bychom rádi ukazovali jenom úspěchy. Já si myslím, našim posluchačům strašně pomáhá, když jim ukazujeme, není naše profesní dráha jenom úspěšná. Já jsem zažil snad dokonce i, co jsem
dělal, kde jsem už nevěděl, jak dále, anebo narazil jsem na hranici, které jsem na první pohled nemohl překonávat. My taky párkrát jsme vypravovali o sobě, protože i v naším profesním životě jsme to párkrát zažili. Máš takový bod, ano, nějakou vzpomínku, ve které bys řekl, tady jsem opravdu přišel na svoje hranice? Otevírá se mě několik jako vrstev v té otázce. Řekl bych taková jako primární a tak, jak se ptáš na takové sdílení vlastně neúspěšných okamžiků, tak bych řekl, že to, co mě i řadu kolegů v paliativní péči doprovází, je taková představa, že vlastně nějaký další odborníci nebo další odbornosti nějakým způsobem jako se věnují péči o svý nemocný s nedostatkem respektu, s nedostatkem porozumění. A máme takovou tendenci jako vlastně hodnotit nebo dokonce kritizovat tu práci těch druhých. A řekl bych, že to i mě třeba v začátku té profesní kariéry v paliativní péči limitovalo třeba v důvěře, jako v dobrou vůli toho druhého odborníka. A je to něco, s čím jsem jako velmi vědomě potřeboval pracovat. A je velmi osvobozující pocit, jako říct si, že druhý člověk v naprosté většině případů se snaží udělat to nejlepší, co umí udělat. Takže vlastně nesoudit jakoby tím, co vidím, že je výsledek té činnosti, ale s důvěrou přijímat nějaký jako motivace toho profesionála. Tak to určitě byla jako jedna část, která mě běží hlavu. A to, přičem se mě jako trošku sevřelo srdce, je to, že si dovedu představit, že pro řadu nemocných a řadu jejich rodin bychom dokázali nějakým způsobem jako pomoct efektivně, dobře, důležitým způsobem v jejich životě. A současně, že leckdy prožívám takový paradox, že by ty prostředky sice byly dostupné a za nějakou jako obrovskou cenu, a tou obrovskou cenou myslím třeba ztrátu důvěry nějakého profesní části světa nebo nějaký konflikt. A vlastně je hrozně těžký někdy balancovat, jak přinést co nejvíc jako do jednotlivého příběhu a jak moc vlastně rozbít nějakou stabilitu systému, ve kterým se ta paliativní péče jako dlouhodobě buduje. Tak to je pro mě vlastně takový riziko, abychom nezavřeli cestu rozvoji a současně abychom v tom vztahu k tomu jednotlivému člověku opravdu přinášeli maximum toho, co je potřeba. Jo. Přemýšlím, Ondřej, nebo když tě poslouchám, tak to je takový jako návod, jak realizovat změnu kdekoliv. Jo. Jako, hrozně se mi líbí to, jak říkáš, že potřebujeme k lidem přistupovat jako s respektem, snažit se chápat jako jejich potřeby, jejich vnímání světa, chápat to, že vlastně se snaží dělat jenom to nejlepší, co jako mohou, a že není žádná jako pravda, nepravda, jenom různé úhly pohledu a pojďme to hledat jako společně. Myslím, že to, kdybychom dali do 5 odrážek, tak se to můžeme udělat takový jako tip pro lidi, když chtějí něco změnit. Ale přesto přeze všechno. Je něco, co by si dneska udělal jinak po všech těch letech, nějakých 5-6 letech zkušeností, které máš v nemocnici s procesem zavádění paliativní péče? Je něco, co by si udělal jinak? Asi na to neumím takhle odpovědět. Ten vlastně způsob té mé práce je takový, jako že přijímám ty věci, které vidím, snažím se je dávat do nějakých souvislostí a vlastně vytváří mě to v hlavě takový pocit jako sítě, která nějakým způsobem drží, možná se někde jako protrhne, ale když ten široký kontext té sítě jako drží dohromady, tak vlastně se ta síť nerozpadne celá. A to je takový obraz, který jsem si sám pro sebe vlastně namyslel až v poslední době, protože to, co třeba potřebuju pro sebe, pro nějakou stabilitu a vlastně třeba dobrý rozhodnutí, nějak obhajitelný rozhodnutí v kritických situacích, kdy není čas jako v krátkém rozhovoru s významným úředníkem jako promýšlet všechny argumenty. Padne prostě během 20-30 vteřin jedna věta a to jako má být ta věta. Tak já ji nemám jako připravenou, naučenou
ale spolíhám na to, že ta síť vlastně toho přemýšlení je nějak robustní. A tohle bych řekl něco, co jsem si až vlastně pojmenoval později. A možná, že kdybych tímhle způsobem přemýšlel dřív, že bych některé věci jako udělal bezpečnější. Opravdu se hodně doptávat, hodně si ten svět modelovat a současně to, co teď je jako moje velký téma, zvát do toho světa další a další. Aby člověk vlastně v tom tvoření sama sebe nebo svých aktivit, ale taky pomoci jako v rozvoji toho systému, tak aby vlastně tou intenzivní snahou se neodtrhnul nějakým způsobem od těch nejbližších kolegů. Takže možná, že když takhle o tom delší dobu přemýšlím, byl bych možná velmi profitoval z toho, kdyby se mě dřív podařilo vlastně do tohohle z toho světa zvát kolegy tak, aby nás tu síť budovalo více společně, aby to porozumění jako bylo společné. To je něco, s čím teď pracuju intenzivně. To mi připomíná i výsledky vlastně z jedné studie před pár lety, která popisovala, že paliativní péče v nemocnicích se nerozvíjí díky tomu, že je přijata nějaká směrnice, ale že ten paliativní tým kolem sebe buduje síť spolupracujících profesionálů na bázi společných hodnot. To znamená, že to je to, co jsem tam jako slyšel, že v rámci jako nemocnice to pracoviště jako si hledal jako lidi, kteří tu věc viděli společně a se kterými si tvořil tu síť, která pak vlastně mohla tu změnu nějak stáhnout dál, aby si na to nebyl sám. A zároveň tam slyším, protože to jsme vlastně posluchačům neřekli, ty nejenom, že si zaváděl paliativní péče do nemocnice, ale vlastně byl si jeden jako z lídrů jako změny v systému. Spolupracoval si na projektu zavádění paliativní péče do nemocnic pod ministerstvem zdravotnictví. A to, co tam zase slyším, že pro tu systémovou změnu to platí stejně. Potřebuješ vedle sebe širokou síť lidí, kteří to potáhnou společně. Ano. Děkuji, Jirko, za to, že to takhle komentuješ. Pro mě je někdy těžký vlastně tu myšlenku pojmenovat tak, aby byla srozumitelná. Když se ohlížím, tak bych řekl, v tom budování toho týmu vlastně ta zvědavost těch kolegů a naše spolupráce byla velmi úzká, velmi provázaná. Tam, kde vidím, že je potřeba pracovat s tím společným porozuměním, společně budovaným porozuměním aktivitou, je hlavně oblast té systémové proměny. Opravdu, tak jak se snažíme, a to není jenom prostor zdravotních služeb nebo zdravotnictví a nemocnic, ale paliativní péče ze své podstaty se dotýká mnoha různých světů profesních, tak tam všude vlastně být vždycky jako společně budovat to přemýšlení. A tam bych si řekl, čím dřív a čím lépe se nám to podaří, tím lépe. Jo. No, když jsme se tady připravili na ten podcast, než jsme začali, tak jsem o tobě řekl, že jsi jako lídr té změny a ty si říkal, že se nikdy jako lídr jako necítil. A jsem říkal, no skvělé, to je přesně jako znak jako lídra, že nemá pocit, že jedním je. Jo. Tak mě tam jako to přináší hodně téma nějakého jako vlastního ega, které tam dokáže vlastně v tom procesu zavádění změny jako hrozně zavazet. By mě zajímalo, jako pánové oba dva, jakou s tím máte zkušenost. Jo, já bych navázal na tom, co jsem slyšel, protože já jsem úplně nadšený. V tobě je prostě vnímat, že máš v sobě nějakou oheň, že víš, co chceš. Že opravdu víš, co chceš. A máš zásadně takový klid, protože víš, postupně to můžu opravdu realizovat. Tím máš... Mně se to strašně líbilo, co říkal Ondřej, že tvoří nějakou realitu malou a přizve k tomu jiné lidi, říká, že prostě tím se rozšiřuje a tím se pomalu mění celý systém. My jsme to, Jirko, to snad si pamatuješ, my jsme mluvili o příkladech pozitivní deviace. Čili ukázat i na malém prostoru, i v malém prostoru změna je možná. Určitě. A současně být si vědom těch nástrojů, který člověk jako dostává na tom kterém místě. Můžou být ostrůvky pozitivní deviace, tak jak je budeme nazývat, ale možná uvíznou v nějaké frustraci, že stále zůstávají ostrůvkem. To znamená v mý situaci jako
kývnout na příležitost, stát se třeba vedoucím pracovníkem, nevyhnout se zodpovědnosti, mít odvahu jednat i jako v nepříjemných konfliktních světech. Tak za mě to je vlastně o té odvaze jako přijmout ty role a současně nenechat se jako zaslepit nějakou pozicí moci, protože tu moc člověk s těmi rolemi do rukou dostává. Tak opravdu udržet si nějakou míru takový sebekontroly, zdrženlivosti a sem tam si všimnout, že prostě rozhodně můj svět není dokonalej a natož, abych ho vnucoval těm druhým. Rozumím tomu správně, moc je nebezpečná, myslíš? Moc není zlá sama o sobě. Moc je něco, co dostáváme do rukou, abychom byli mocní, abychom dokázali s věcmi hýbat, abychom nebyli bezmocní. A tak i tu moc vlastně té funkce třeba nebo role svěřené mě do rukou považuji za něco, co k té roli patří a vyhýbat se té moci bych považoval za nedobré, nezodpovědné. A je potřeba nějak s tím zacházet, vědět, že i ta moc je vlastně mi daná do rukou. Že to není moje zásluha. To je něco, co jsem dostal svěřený, takhle k tomu přistupuju. A to moci samozřejmě můžeš něco změnit, ale přesto znám i lidi, kteří jsou velcí šéfové, já jsem sám v tomto světě a přesto děláš tu zkušenost, mám tu moc, ale změnit ty věci je občas těžký. A teď přijdu k tobě. Řekněme, jako lékař, který se ztratil trochu v tom systému zdravotnictví, který má ještě v sobě nějaké ideály, ale je frustrovaný. A řekni mi, prosím, co můžu dělat, abych nestratil svoje ideály? Abych mohl v tom systému ještě něco dělat. Mm-hmm. Jak nestratit tuhle motivaci, kterou u tebe cítím a slyším? Já bych si hrozně přál jako ti dát nějakou dobrou odpověď. A přemýšlím, jako jestli taková odpověď je. Já bych si řekl, že to, co mě pomáhá udržet si nějakou energii i v situacích, které jsou těžké, je vlastně opravdu velká míra důvěry v to, že jsem dostal nějakou příležitost, před kterou nemám uhnout. A svým způsobem mám povahu takovou, že mě vlastně láká a baví být v situacích složitých, hraničních. A tak se to považuji za nějakou výbavu, kterou jsem dostal a se kterou teď můžu zacházet. Když bych přemýšlel o řadě kolegů, kterých vidím nějakou jako vyčerpání, ztrátu iluzí, ztrátu energie, tak si říkám, že řada z nich třeba neměla tu šanci opravdu mít někoho, s kým mohou sdílet svoje nejistoty, svoje rozpaky. Že to není o nějaké neodbornosti, ale taková ta vnitřní nejistota, hodnotový nesoulad, někdy mluvíme dokonce o morálním zranění nebo distresu, že to jsou věci, které jsou jako pro lékaře, teď mluvíme o lékařích, ale i pro další pečující, pro lékaře, že to jsou jako hrozně citlivý témata, pro který nejsou nějak cíleně připravovaný. A ani se to nekryje třeba s otázkou nějaké psychologické supervize, tak jak se nám dostává do prostředí služeb třeba technika nějakého psychologického, kolegiální podpory, peer podpory a právě supervize, takže to je ještě trošku nějaký jiný režim. A tohle bych vlastně přál svým kolegům, aby mohli zažívat nějakou jako vědomou práci s tím hodnotovým světem a s těma hodnotovýma konfliktama, který ve své práci potkávají. Ale to jsou i strukturální kroky, o kterých teď mluvíš. Supervize, možnosti zpětné vazby. A k tomu patří, tak to slyším u tebe taky, ale primárně připustit, že v tom systému smím ukázat i vlastní otázky, pochybnosti, nejistoty,
dokonce snad i chyby, a ne ukázat se jenom jako toho skvělého, který umí všechno. Mm-hmm. Určitě ano. Já v tom přemýšlení o chybách, nedokonalostech vidím spíš to jako vytvořit si prostředí, ve kterém můžu přinášet svoje otázky a vůbec je jako nahlas klást. Ať už jsou to otázky věcné povahy nebo otázky nejistoty. Otázka chyby je pro mě pak vlastně ještě trošku jiný svět. V medicíně velmi dbáme na to, abychom se vyvarovali pochybení takových, jako bych řekl, náhodné povahy. Řada věcí je protokolizovaná, řada věcí má seznamy, kontrolní mechanismy, opakované mechanismy. Ano, i tam se někdy chyba stane, ale řekl bych, že ta otevřenost a jako to uchování si té integrity vlastní není primárně o práci s chybou, ale opravdu o tom, jako dovolit si říct, co já jsem za člověka, co to se mnou dělá, ta péče. Proč jsem člověk takový, jaký jsem a ne jiný a každý z nás bude jako různý a vlastně otevírání těch nejistot, že je něco, co nám může hrozně pomoct a nepřímo se to pak projeví v péči o ty nemocné. Tak to je za mě ta bohatá část. A Ondřej, co konkrétně to by pomáhalo? Jsi říkal, jako, že supervize ano, ale že to by pomáhalo něco jiného, tak co bylo to jiné? Mě hrozně inspirujou kontakty s lidma, kteří se pohybují v jiném světě. Zrcadlí se to třeba v takovém mé troufalosti, že v závěru naší celostátní konference vždycky přináším debatu s hosty právě mimo ten svět, z prostředí filozofie, teologie, sociologie, jiných odborností, tak abychom dokázali vlastně na věci, se kterými se potkáváme v té vlastní profesi, nahlížet z různých světů. Tak to je za mě určitě jako tato zvídavost a opravdu hrozně rád se nechávám inspirovat. Druhá určitě věc, kterou nechci přejít, je nějaký můj jako svět, do kterého jsem vrostl, do kterého jsem se narodil. A je to svět křesťanské rodiny, která si jako některé hodnoty taky buduje jako důležitý hodnoty. Svět nějaký sebereflexe a zážitku, že jsem součástí něčeho jako dlouhodobějšího, většího. Možná to někdy může znít alibisticky, ale možná to taky je prevence toho pocitu nějaký vlastní velikosti. Tak. Já slyším, jak spoustu z nás vlastně jako hrozně rádo si drží tu svoji jako pravdu a hýčká si ji. A ty naopak jako si ochotný si i přizvat lidi jako z jiných oborů, kteří určitě budou vidět jako tu problematiku a to téma jinak než ty, aby se s tím jako obohatil. Jo? Že naopak tam hledáš jako momenty, které ti jako rozšíří to vnímání a nemusíš se jako jasně držet toho, jak vnímáš ten svět. Je to tak? To je pro mě veliká radost. Řekl bych, zrcadlovým principem je, abych i já byl ve svých rolích a své odbornosti jako takovým inspirativním partnerem. Že to vlastně ta rovnováha tam nějak je potřebná, aby byla přítomná. To znamená nejenom vytěžit ze všech z okolí, ale sám přinášet nějakou odbornost, ale jako s velikou otevřeností poslouchat taky odbornost ostatních. Jo, že máme příležitost se navzájem inspirovat a i ti lidé, kteří dělají v nemocnici to, jak to dělali už 20 let, tak i ti jsou pro nás něčím inspirací. Určitě ano. Jo. Děkuju. Jednu otázku, tak se přibližujeme trochu, bohužel už ke konci, protože je strašně zajímavý. Nejenom co vypravuješ, ale s jakým přesvědčením to děláš, co děláš. A kdybych se ptal, jakou radu bys, aspoň jednu radu bys dal člověku, který chce nějakou změnu, ale bojí se právě ty změny. Já vím, že nedáváš rady, ale přesto, jakou radu bys dal člověku, který chce změnu, ale bojí se? Potkávám tuhle otázku, protože řada lékařů třeba nebo nemocničních manažerů by ráda změnila třeba nějaký díl toho jejich světa nebo nějak přispěli k tomu,
aby se prostě v tom jejich světě děli některé věci jinak, nově. A moje vlastně taková první rada pro ně je, pojďte se podívat někam, kde máte pocit, že se děje to, co vy byste si pro sebe přáli. Podívejte se, zkuste si zažít ten pocit. Jestli opravdu tam najdete to, co byste si přáli, jestli to tak třeba jenom nevypadá zvenku, možná hledáte něco jiného, ale přijďte si pro ten zážitek. Přijďte si pro sdílení, pro podporu, pro porozumění. A tam teprve nejspíš najdete ty nástroje, které vám pomohou měnit svět váš. Tak to asi je taková moje častá první rada. Já jsem se byl takhle podívat v zahraničí, když jsme začínali přemýšlet o nemocniční paliativní péči. Rozhodně jsem nebyl sám. Určitě těch zvídavých bylo více, tím ten svět jako taky prostě rostl společně. A teď ani nechci jmenovat, protože jako těch lidí je hrozně moc, který bych řekl, mají tuhle vnímavost. Ale tak i ostatním jako nabízím ten zážitek a taky jim ho doporučuju, aby si ho našli, než budou chtít svět měnit. Tak slyším 2 body. Se dívat na to, co funguje, jak bych si to opravdu přál a se nesoustředit na to negativní, co nejde, čili konec čekání, Jirko. Ano. A to druhý je se spojit s lidma, Ano. kteří mají stejné cíly. Je hrozně dobře, Alberte, že tady seš, protože ty to dokážeš přeložit do jazyka srozumitelného, ty moje myšlenky. A já bych v tom navázal, vlastně ta druhá část, o které mluvíš, je ta, že říkám hrozně rád, nesnažme se odstraňovat něco, co se nám nelíbí, ale pojďme hodně jako pracovat na tom, abychom budovali něco, co nám přijde dobrý. Když budou obě ty věci přítomný, pevný, silný, tak se hrozně snadno lidi připojí k tomu, co jim bude připadat dobrý. Tak věnovat tu energii tomu, že budujeme něco dobrýho a to druhý bude mít svůj vlastní osud. Ondřej, moc děkuju. Otázka na závěr. Máš nějaký sen, co by se v českém zdravotnictví mělo změnit za 10 let? Co by se ještě mohlo zrealizovat? Jaká je tvoje představa? To jsem zaskočený takovouhle otázkou. Já jsem v kontextu vývoje jako zdravotní péče v současné situace spíš trochu skeptik, protože vidím ty obrovsky se rozevírající nůžky mezi tím, co dokážeme a mohli bychom udělat a současně za jak obrovskou cenu lidskou, finanční, společenskou. Tak já mám takový sen, že bych nám přál, abychom za 10, za 15 let mohli pořád důvěřovat tomu, že když půjdeme se svojí obtíží za profíkem, že dostaneme péči, kterou budeme považovat za dobrou. Děkuji moc, Ondřej. Konec čekání ukazuje příběhy těch, kteří přestali čekat a začali inspirovat lidi kolem sebe. Dneska jsme tady měli jako hosta Ondřeje Kopeckého. Ondřej, moc děkuju za tvůj čas a za možnost sdílet a slyšet vlastně, jak nad tím přemýšlíš, nad celým procesem. Známe se mnoho let, ale to je poprvé, kdy jsme měli tuhle příležitost. Děkuji za pozvání. Pro diváky, chcete-li se dozvědět něco víc o naší práci, o našem přístupu, podívejte se na naše webové stránky medem.cz. Ja, a to hlavní je, změna je možná, změna k lepšímu a my už nechceme čekat, ale chceme začínat. Přesně tak. Děkujeme za pozornost. Alberte, děkuji za tvůj čas. Ondřej, ještě jednou a těším se na příště. Albert Peter Redman A Jiří Krejčí.